Sany, proč brečíš? Ty to nevíš. Co? Nedělej, že to nevíš. A co? No hádej, kdo a Petr. Jana? To by Jana neudělala. Ne, vůbec ne. To se říká kámoška, já to nepochopil, jo. Nelesa, vůbec nelesná určitě děvko. To si vůbec o sobě myslíš. Co? Petr. Jo, hele, ty víš. Ty víš. Tak to neví to, že jsi to dozvěděla, ale to jsi to nechtěla. Ne, a co jsi chtěla? Nic, to tady nebudem hádat. Když jsi se zapomněl, tak to bylo všechno dobrý. Jo. Po kom se nekolezla? Děláš blbost. Co dělá? Hej, jsi na nás. Hej, tak to si posral, ty mě nebudeš na... Čupko, co jsi to dovolila? A jenom mě sama požít, co se o tom myslíš, Holky, snad si tady nebudete prát, ne? jako, já jsem, když jsem šahala na tvýho Martina, když jsem na něj hrabala, mi řekl. Vůbec se nenesla oči, ty kurvo. Já jsem mu tebe Ty jsi o sebe vůbec Já jsem mu nechci. tebe kurva. Ty jsi u mě nic, ty jsi u mě nula, ty jsi tak malá, A ty mě ne? Ne, kdybyš ty byla plná, tak mě nepřebíráš kluka kvůli tomu, že já jsem přebral tobě. A můžu za to, že jsem máš jako mě. Já ne, to ne prostě. Ty si asi nekonec myslí. Tak ty jsi mi tak smíchu, ty jsi úplně ubohá, ty vole. Já si jednou užiju, pořádně jednou prostě vole, tak si chápeš to. Tak si chápeš. I jak může být tak sexy, mi řekni, vole. No to tělo, tělíčko a tak všechno úplně, jašiš. A Martinek, ty kráso, hej, a my ty krásně umíš. Co děláš? Co děláš? Co děláš? Hej, budeš se na něho. Můj prs. Au! Krásu, ty tady zabiješ. A co to mi jde? To si děláš sám, hej, tam je to. Ty máš, lepší než Petr. Celého Petra si jste do prdele a kvůli němu brčí teda nebudu. A co jsi teď před chvilkou dělala? Brečela, ale kvůli tobě, protože jsem si myslela, že jsi pravá kámoška. Já? Jo. Už to si ho spletlo, ty vole. Neblázni. A hlavně v tobě by. No si dělal. Hej, ty jsi taková. Ne, než To? to. Hej, ty vole, ty takový psychopat tohle to je. To není možný. Jako co? Co teď bude? Stavka, krávo, pum. To pičova se nezastaví.